No i spouštkárci projekt, který z obrázku nebo fotky vložené uživatelem vytvoří originální pohlednici. Obrázek můžeme vložit do aplikace přetáhnutím a nyní můžeme čekat, až se pohlednice vykreslí. Generování můžeme kdykoliv zastavit kliknutím na obrázek a fotka se nám tak uloží. Následně tuto fotku můžeme poslat pomocí pohlednice online a udělat tak někomu radost. Pokud bychom náhodou chtěli vyzkoušet jiný obrázek, stačí opět zase přetáhnout.